A všichni to vás u nového videa a v dnešním videu tady máme opět 5M, ale bude to něco jiného jak Shelby, protože jsme na pohodáři Non-Velo s tím, že RPM postavu Luis Lopez, jsme v kartelu, kde vlastně máme plno zajímavých akcí a plno zajímavých ostatních věcí, které mě osobně začalo hodně bavit, na to, že jsem nikdy nerpil jakoby nějaký nelegální frakce, tak mi to přijde docela zajímavý a přijeme, že je to i větší sranda. Takže doufám, že to bude bavit i vás. No jo, můj outfit, ale podobný. Má podobný outfit, jak já Tomas. Jo, já mám úplně jiný. Já vypadáš jak Santa Claus, no. To je takový pyžámko. Ne, taky Santa Claus. No, máš to nevím, také pyžama, no. Já nevím, jestli bych se dobře vyspal v té vestičce, tyjo. Ona je polná, ona je taková volná. Jaká se vyšová? Plá. Oči slovětší. Tak doufám, že máš třeba semišový povlečení, aby si sklouzl z postele, tyjo. Ne, já nemám lova. To jsem spal jednou, takhle. V semiši, na semiši, a to si teď otočil, ale letíš na druhou stranu místnosti, ty vole. Kristos, domluvil jsi nějak ten Redwood? Psal jsi s nima? Jo, teď jsem on mi napsal, že mi to řekne, že mi to všechno vypíše, někdyby odpoledne, tak jsem mu napsal, tak co, teďka odepisuju. Ok, ok. Myslím, že ještě potřebuju dofotit pár zápasníků. Tak když mi řekneš ško, tak já ti s tím pomůžu, že? Okay, teďka mi já jsem dal oznámení pro ně, takže počkáme. S tím, že je možný, že tady nějakou prejí domů nebudu, jo? Zanzibar. Zuba charakteristek. Má dosta ban. Nevím. Když jak jsem tomu nadržení mu šoklovi rozdrápalo display na vysílač, aby kdybych mu někdo vezme, aby neměl naši frekvenci. Yes. Ale distek, čekám to rovno teďka, ať mám za sebou. Myslím, že možná nějakou dobu tady nebudu. Bohužel odletím, protože nechci. Ale... Já jsem mu zaplatil dovolenou, tak ať si odpočne. No, nezaplatil mi dovolenou, ale musím jít zpátky, nejspíš nějakou dobu. Doufám, že ne, ale uvidíme. A tím pádem budete poslouchat tamhle Barneyho, Nicole a Viktora. Jo, když prostě budete něco potřebovat, tak se budete prostě ptát jich nikoho jiného. Ty už čekáš tu dovolenou hodně brzo, že furt čekuješ mobil, veď? Upřímně jo. Koukaj se, jak dlouho mu letí letadlo, vole. Ale já tu dovolenou s tebou přidám, ty k***, tak nervy. Jak to? Proč bys si přidával ty? Pojď na stavbu a budeš dobrý. Pravda. No jo, hele, komu dluží Santiago ty svíčky? Tobě. Však jsi říkal, že ho zabijou, vole, nebo co? Že já po vám, aby ho nezabili, vole. Komu to dluží? No mě. Počkej. Kamu, já se nedokážu zapamatovat jejich jméno. V životě se nezapamatuju. Já to bych musel co být, abych se zapamatoval. Já se pamatuju Tonyho, Christuse, Barneyho, Nicole. Jako ty vaše žvejkačky, nebo tak, že docela na uši. Kamu, já chci být už to dítě, mě baví ten pes. Že oni přijde obsal a budu mít dítě. To je bomba. No Kešpani, jak se na tom s těma přezdívkama? Máte všichni přezdívky? Mám, to je nejlepší. Yes, já taky. Co bojím, vole, to vy jste si vybrali, my jsi čuměl, nad čím jsme všem přemýšleli. Jo, Dizzy, možná tady nějakou dobu nebudu, jo. Tak abych ti to řekl, budeš, když tady vážně nebudu, tak no, nevím, jestli Barneyho budeš poslouchat, budete možná jde se mnou, ale... Musíme si zařídit něco pracovně ve Filipínách. Jo. Doufejme, že ne, ty vole, ale je tam možnost, že ne, ne? Ne. Není tam vůbec možnost. No u tebe určitě ne. Ale já jsem z toho nervy někde. Však dneska už letí, že? Do Dubaje. Jako fakt ne. A zase se podíval, v kolik mi to letí. Zítra ráno ve 2. Na Zanzibar. Zpátky na Filipíny, ne? Nejspíš jo. Co budem dělat vůbec, mě se do toho Dubaje moc nechce. Tak tam nemusíš jezdit, já tam pojedu. Já to vezmu za tebe. Jo, co budeš si? Jo, Hazar. Já bych to taky řekl ještě rychle, já taky tady nebyl, jo. No. Já tady nějakou dobu nebudu, protože odletím nejspíš, takže budeš poslouchat Nicole, Barneyho a toho Kdy Viktora. Jo, ok, úplně v pohodě. Tak dlouho odletíš? Kdyby náhodou si něco potřeba, tak prostě dej za nima, takhle. Tak dlouho odletíš? Já nevím. Dobré. Pracovně letí. Však Barney taky poletí. Já doufám, že aspoň, že to bude tak maximálně týden, no. Je mi to, na schole. Já se chtěl zeptat. Ty jsi tomu sněžoku, ale já s tomu haldy jak jde. Já vím, já jsem... jak dlouho ti to pracovně zabere, ale já ti nechám se stresovat. Ne, řekni mi to. Prosím. Já jsem byl taky na dovolený, bylo tam teplo hezky. Zeptej se Markus, jak je to na dovolený, jo? Uměl, myslím, jak dlouho jsi byl na dovolený, 10 dní? 10 dní, no. 10? 10 dní, no. Na Zanzibaru? Jo, ale bylo tam moc pěkný. Zmeškám to dětsko. Hula talentnice, teplo. Drinky, kokosy a takový a, věci. Jasně, ve Filipinách to je trošku jiný, vole. A může to být i 14 dní, jakoby. No, jakoby on tam může být až na měsíc. No, takhle, už jsi byl někdy na dovče? Všechno, no,
Tak to bude jenom 2 týdny, to je v pohodě. Ještě nechoď, zatím se to uží. Ty to nechceš tak krátce, to můžeš týdně měsíc za půl domluvit. Narodí se ti dítě a bude říkat táto mě, protože vole tebe uvidí, až kolik se dělá ty velký, vole. Jakoby čas už jakoby tak utíká, neříkám mi. Však můžem dát měsíc za půl klidně. No vím to. Tak mi to řekni, ne? Neřeknu. Ty vole, hochu, on mi dělá halod. Proč jela dovo? My půjdeme pro ty nováčky. Kdo jak se tady oblíká, bych se nebavil, ale... Já mám stylové jak Shandy. Ano, ano. To by mi tvůj děda záviděl. Ano, ano. To je neobrat. Tak se posaď. Luzi. No. Tak domluvíme to focení. No každopádně, abych se trošku posunuli, tak 17.15 půjdem na ten posel 406. Tony tam domluvil nějaký to, potenciální nováčky, které bychom mohli přibírat do rodiny, kteří nejsou úplný. Kolik jsi říkal? Okay. 17.15. Za 9 minut. Postal. 4.06, to je vodopad, jak jsme se tam fotili, si pamatuješ, jak jsem spadla do vody a zlomil jsem malem vás. To je, to je dost nováčka. Můžeme tam dostat. Nebudeme tam nějaký rotit, nebude to jako únos, pojedeme na Tonyho vilu, která je tady jakoby směr paleto, ta, víte, kterou myslím, ta s tím jmenutým bazénem. No, ten mají kvaráček. Jakoby máš tam dálnici, to je. Ta kostka? Jak tam máme králnici? Ta otvorená vila prostě. No ta kostka prostě. Jak tam máme králnici? Jakoby dneska, že jdeme na tu vilu, ano, tam byl úplně jakoby dálnice. Takže my je vyzveneme u vodopáru. A vezmeme na tu vilu, Tony. Okej. A abychom asi stíhali, vzhledem k tomu, že v 6 máme meeting na 515 postela ohledně těch miníček a extended zásobníků, tak bych asi se klidně přivlíkla a chystal už auta, ne? Mhm. Takže jdeme do full gearu, běžte. Pozdě hru. Tohle, kámo, jestli tam bude tolik nováčku, to bude ranec docela. Slyšíš mě? Jo. Yes. Ej, kolik že máme vzít těch nováčků? 5 nebo 3? Jo, okej. Nevím kolik, tam dneska bude. Okej. Tak po schodech ne, normálně. Nemá někdo šperák? Tak já mám, počkej, jdeme dva. To je tak, když někdo línej chodí po schodech, no. Třeba tak 8, ne, bysme mohli jet. Cože? Jo, no jako jo, můžeme, jo, dneska čas. Nebo, nevím, já jsem měl ještě něco domluvenýho. Yes. No, já se k nikomu přeseru. Volný místo, nechte volný, vole, budem nabírat ty To bylo se pravda, okej. Tak vezme Merkno, ne? No, vezme, co chceš. No, já nemám úplně výběr z těch hodů, takže mě to asi jedno. Jsem mohl Géčko. Takže jakoby lehni. No tak, no jako můžeme, že? Cože? Já dovezu. Že jsem měla vzít Géčko. To jsi mohla, tak vezme tomu tu menovou tundru. No, možná ten Mercedes bude víc. Čumy ty auta jsou, když je vůbec nepožívám, vole. Okej. Protože se necháváš vozit jako správná princezna. No co chceš? No já se nechci nechávat vozit. Tak si vem Géčko klidně a vem toho, Christo se sebou. My jedem to, Mustangem. Chryzněme. No tak s kým máme teda potom? To je u mě, to je s těma. Ještě jedno místo v tom dře, chcete někdo vzít? Nemá se někdo šperák, já mám pozetku. Já to mám taky jest pozetku. Jest, já budu říct. Hej, tak... Kamo, to nemá ani kapotu, nechcem vzít toho Merkla. Tak zaparkuje. Kdo vez Merkla? To je naše? Kde to Merkla? Musíme to trochu natankovat. Yes. No já vidím dost. Nemusíš se návdět zpět, když jdem vodopáru. Jo, už vidím 24. Tak jdem. A tankujem po cestě, jdem kolem benzínky u toho mostu, že jo? Ty vole, mimo. Kvůli to bude. Jdu. Co se to děje? To modrým Subaru má u mě 20 litrů. 20 litrů, kámo, to chcem, ne? To je tak, my jdeme pro Subaru, asi to vidím. To parknáme tady, ne? Hej, a kdo to je? Netuším. Na bok. Vy už jste jeli? Viktor, vezem tě na vilu. To je s Karletím přítel, který a proč jsem vzal? Várny, kde jsi? Bože. Na vile, přímo na vile, protože z Karleta je opice. Jo, protože koukej. No, koukám. Dobrý, jsou tady sáčky, pohoda. Dobrý, ale bufnou zapíš. Tenhle se skurvený nějaký full gear jsme dělali na začátku a nechtěl jsem to teď dělat, když pospíchám. Já když řeknu, že bude full gear, tak bude full gear. Já to, no bohužel mě to je jedno. Kečko, já to nemám prostě. Randa, nebolí ho to střemo do kole, nebolí to, vole. Kdože to je? Niro, tebe, Barne. Identifikuj se. Masku dolů. Masku dolů. To je přilepený, bude ta maska očivně. Tak myslím, dej. No už byla fundána. A? A? Je brýla. Povídej. To je chryz, ne? No, no. Vidíte, jo? Proč nemáš full gear? Kámo, tohle, co jsme dělali na začátku, já ale jsem říkal, ale to je light gear. Kdo mi to řekl?
Teďkon mi to řekl tenhle ten a já nemám čas, říkám, že se teďkon nechci převlíkat. Však si říkal, že stejně poletíš pryč, ale tak nemusíš jednu no, věc nama vlejt jen pro nováčky. A teď jo, teď jsem říkal, že jsme mohli jet k Tonymu, potom se převlít až po těch nováčkách. A potom jste mohli jet tam, že jo? Ale to je jedno, jakoby to... Ale my jedeme rovnou pro ně, protože nestíháme, že jo? No teď v klídku, no teď právě, že jo? A já dobrý, odpotej ho, já se mám jít ještě převlíkat a tohle... Vysílenu na schladice. Takže jedeme nebo já? Pojedem, no. Jenom se tady musí vyřešit tady ten svítlem toho na hlavě. Že Skarle to dovezla prostě k nám, vole, když jsme ve full gearech. What? Takže to nešel pro nější stěkačku, napustíme tam. A trochu mu promíchá hlavu, víš? No, jsem nějaký débaný, takže... Já bych si možná mohl dát taky. Máte někdo bandáže? Jednu, nedám. Hej, nemáte někdo navíc? Nemám. Mám jich nula. Já pak pro nějaký zajdu na EMS. Já mám dohodnutý 250 bandáží za 250 dolarů. Teda 50 bandáží. No a kde jsou? Ještě jinde, protože... Jenom dohodnutý. Protože... No, tak to je docela blbý, ale... Největší, nevím, prostě něco moje asi. Jak největší, jakože... Tak já bych se potřeboval... Ten nejvyšší, no. Já bych se potřeboval obvázat, tak dáš mi ty dohodnutý bandáže, prosím. Má to úra ze stavby totiž. To nejak na jaklo to ještě máš? No už to mám, už to mám, už mám ji napuštěnou celou. On se stejně šel prospat ještě. Kolik to potřebuje tak miligramů, aby to úplně to bylo? Já vypadám se jako fiťák. Dej mu to tam dávat celý. Jo, dej mu jednu ještě. Ne. To tam bude hezky. V kolik tam budou ty nováčce? Před 6 minutem, aby tam měli být. Jo, tak dobře. No ta schůzka jako by končí, my teďko nabereme ty nováčky a vyslechneme se a uvidíme, jestli... Už je zare. No ale... Ne, jenom mu to píchni do toho. Sedni si v klidu. Co se děje? Sedni si k... Barne? Já mu jdu ještě hodit outfit, jo? Nevím, já ten kdo chtěl. Já mám jinou tu přilbu, nevím proč. Ty opi. Mare, ale rychle. Vlete si opice. Tak šu. Yes. Ale někdo 300 mi hoďte. Máš ho. Tak kde jste? Jsem má když takto Gčko volný, jo? Tak kdo chcete, můžete jít s ní. Kde u brány ještě JJ šel s tím, s Luisem pro. Pojdem, už mám. Ok, tak čekáme u brány. Jak tam budete všichni, tak zařvěte na vysídlačku. Jdem ne, ať to stihnem. Já vezmu je řekla Porsche, protože nemám vozidlo. Hlavně asi zamkněte pak. Hlavně poslední zamknul, jo? Jo, a jestli potřebujete natankovat, tak můžeme u na benzínce, ale možná bych to skipnul, protože to je jenom jednu míli tam a jednu míli zpátky, takže... No, máme 22%. No tak si to natankujeme, počkáme za benzínkou na té cestě, jo? Je prázdná, ale benzínka. No, tak se... Jo. Tak budeme doufat, no. Má někdo místo, že by mě vzal, mi docela bolí oči. My tě můžeme vzít klidně. Mercedes Brabus. Ok, já to tady zaparkuju, nebo na... Mám jet? Ne, oni se přesrávají. Jo, vidím. Dobrý, můžem. Vítej se v nejlepším autě. Zdravím. Protože tady je ten nejlepší řidič. Tady platí pravidla. Ježíš, tak jako musel si sednout. Čekaj, pravidla. Jedeš blbě. Platit, no, nemluvit no. A dlužíš mi pět bandáží. Já jsem si domluvil, že až je štutné. Že jsi tam musel hlasit, tak... A pokud nedojedeme, je to tvoje chyba. Jo. Že jsme se ani jednou nevybourali. Matku, co jsem to, že jo? Pravda. Jo, kušku nic nedáš, že? Říkali jsme, že nemáš mluvit. Takže už si porušil jedno pravidlo, takže už 10 bandáží, jo? A 5000. A 5000 k tomu. Máš peníze u sebe? Klidně to vědět, to není naše stejné. Ghost, pytle na hlavu máš? Do, no, porušit ji červeným. Bereme, no, dva. No, dva tady jsou. Já jenom to nemám. Jsou naši. Já nevím, jestli jsi viděl zprávě, ale to tady dva, no. Ten jeden bude crazy, no. Dozadu? No, nastupnou se. Jo, to se čte. Ty další pravidlo porušil. To už jdeme no, to už je 10 000 a 20 bandáží. Dělá s tebe jedeme na vilu, kterou pročíná dálnice, jakoby. Jo, jdeme se nakouknout. Doleva. No, já čekám, že jo. Ty to Porsche ještě jednou zatruje a čopu mu, jo. Jako chtělo by to jiný, jo. Máme 19. Kde je v tom Porsche dí červeným? Já. Golf. Ty rovnou uneseme to do Dubaje, ne? Pork. Pravda. A to Duba je od kolika dneska? Na to nevysekáme. Hej, to vypadá mega cool takhle z té dálnice. No, to vypadá hodně dobře. Ten Dubaj má dálnici na náš barák, ale. Já vím, no. Teďka jak tam dojdeme, tak tam bude dálnice. Ale jako, se napiju, jo. Jako, jste, že zasypali tolik toho, že? Takový velký oceán. Jako je to tady jako fakt pěkný, no. Na to. Kde se tu dodávku? Já viděl, no. Mám takový pocit, že se dovnitř nedostaneme. Nedostaneme se dovnitř? Jdeme to tady, ale jsme barákem. Dálnici. Já to vyskuším. Hej, tak to bereme přes Dubaj dálnici, ne?
Hej vole, počkej si jde, nedostaneme se. Já se nedostanu na tu Dubaj dálnici, že? A ten Darus tam nedostanem? Já vím, jak se tam dostaneme, chlapi, sledujte. No, vezmeme to přes Dubaj dálnici. To nemáš do přesně. Můžeme jít jenom tak do Dubaje teďka. Já jdem do píčoce, no. Tak za jeden to, na naši vilu, co máme u pláže s Eli. No tak my nemáme benzín. Okay. No, a my nemáme benzín, kámo. My máme 15%. No, všechny kny. To dojedete. Nejbližší benzínku máš stejně, vole, tam, vole. Jdete, 15% je pohod, kámo. Komuli jsme ještě do bunkru, teoreticky, ale nevím, no. Když tak budeš tlačit, vole, JJ. True. Ne. To je další pravidlo, který jsme ti neřekli. Ale podepsal jsi to už. Pravda. Už není cesty zpět, kamaráde. Ty se tomu smíješ, ale je to tak? To my bychom se tím měli smát. Zajďte k tomu baráku hlavně ze zádu, jo, vole, ať nejsme v hudní jakole na tý dálnici. Ty házel nějakej. Takže kam teda jedeme? Na Merin. To je v pohodě. Na jako. Tak já viděl, že nás jako vyprobíral genku. Jeď prostě, furt jeď. Cože? Knut má jelo dál. To je celý. Já jsem viděl, že gečko se nalepilo na nás a táhlo od nás a letěli jsme. Gečko bylo celou dobu před váma. Máte špatný oči, očividně? No, ještě 12%. Já mám teď v pohodě právě. Tak, no, že... tak nás vezmu na lanu. Ať máš šance na to, je trošku. Tak jediná v Gčku jsem tu já, ne? A já jsem v Tajku úplně. Hej, Barney, připravte lanu. Hej, tady to jsou naše auta, ne? Doufám. Lano, jsi... Tak nemáme benzín už. Podáme, že nás na lanu. Už je benzínka, že jo? Už kousíček jenom. Benzínka, která stojí 5000. Prostě do tanku je nedělá. My to máme jedno, já už jsem tady. Já no, on tankuje JJ, že jo. Já mám 1 300 000. Děláš si p***. Tak to mi poštuj 100 litrů JJ. Tak to vole mě 500 aspoň. Dělej JJ aspoň stovku. Šup, tankuje. Ale poslouchej, ty si musíš vysednout. No tak klim, hrvá mě. A co nejrychleji zaběhněte všichni dovnitř. Hej, a jaký postal? To je tady ten barák. To je ta první vila vlastně, co? Já se tomu zdržím. OK. Ne, nerozidíš. Řídím, ty určitě neřídíš. Prosím. Budeš drzej na nás ještě? Tak my ti tady spaseme. Mohl si být někde vole uprostřed dálnice, úplně v h... A my jsme tě zachránili. Tak jdeme na to? Víte, jste oba dva pode mnou. Hej, to nikoho nesere vole, mi řekneme a už nebudeš. True. Ty jste budeš skončil s tobou. Dělej Luisi, hul to. Luisi, hul to. Díky za natankování. Pojď, jestu. A kudy teď? A rovně, po dálnici. A tady vpravo ten barák hnedko. Mám to vzít tady. Ne. Ale tady jsou také, vole. A jo. Nevím, proč jste nezaparkovali. A jo, oni je chtěli asi zapředu. A zdravím, Plšingro. Připravíš se. Vím, ne? Takže, Vane. Vane, prohledáte jednoho. Vzít si ID kartu. Někdo druhý, Eli, prohledat druhýho, vzít si od něj ID kartu, to vlevo na černý okay. Poslat. Zvedněte si, zvedněte ruce. Tak. Jako jako dvě nový poslali se hodí, že? Chtěl by to ještě víc lidí. Co mám máte ID kartu, pane? Má ID kartu? Ten druhý. Jo, já ji mám. Jméno. Tak, Samuel Valdes. Valdes. Valdes, OK. Narozen 2.2.98. Hoď mi, když tak tu ID kartu, prosím tě. Jasný. Přímo do tohle, nechceme jim dát zatím light gear, zaučení. Já mám ten light gear, no. No tak jim dej light gear. Tady, někde? Já ty dveře. Oni ani nevědí kam chodí, vole. Proto? Oni by šli, ani by nevěděli kam. Já bych tam určitě čistovky u někoho, já si potřebuji tu. Hej Barney, kdo měl se mnou? Já nevím, ale šel dolů, ne? Nešel nikdo. No, jeden šel už dolů. A ještě jeden šel. A... No neseděla mu maska, vole, tomu co měli dolů. Tady ten, ne? Tak on si šel možná ještě. Ne, no, já jsem byl akorát na pík. Tady pod masku. Hej, kdo to, kdo jel pro to? Já to. Na... No tak ještě počkej na toho, ještě počkej na Chrisa. Jo ne, tam se že už jel. Na Chrisa, no právě nejel, on je trenér, ale tam přibyl nahoru, vole, že tě ztratil. A to je buračka. No my jsme na místě, kde jsou, kde jsou ty dva. Ať tam je počká, já tam zajdu. No tak rovnou Christo si tady počkej, on proto zahraje, stačí asi, když tam pojede Aran. 350 sáčku, jo? No jak vám to sluší v těch nových outfitech? Jo. Nádhera. Nádhera, no. Si vedu, doufám, že když nás někdo pásne, jak si bude myslet, že to jsou dva bossové, vole, vezmu je. Tě nebolej vajca. Jsem doma, jsem můžu sedět, jak chcu. Ale takhle tě nebolej vajca. Já mám prázdný poučer, když jo, ty máš malinký. Poučer, co dítě, nebo co? No tak, Elise je taky dítě, že jo? Jaj. Že prý bude mít to, bratříčka, víš, ten váš. Jo, bratříčka. Jakoby, bratříčka. Tak je to v rodině, ne? No. Jo, takhle. Víš bratránka, ne, vol. Ne, bratříčka ti řekl.
Ten Saras je cca na jak dlouho s těma zbraněma? Ten hned, to je fakt 15 10, minut. 10, 15 minut, no. Tím, že s tím počtem, co tam přijde dneska, bude co halda. Jo, konečně. No, konečně tam pár lidí jede, tak já nechodíme tam v pěti. No, ty vole. Pojedem. Ale aspoň se nebáli, teďka se budou trošku bát. No, tak takhle asi nepojedem, ne? Takhle pojedem. No, pojedem. Takhle pojedem. Jo? Proč ne? Mm-hmm. Jo, no má jedem. To si máme masky, všechno jedem. Tak ukážem naše velký p***. Jo. Ty zase musíš ještě jednou dát ten outfit, který máš. Slavně si ulož to. Pojďte se máme do střední. A zkus dám masku, schválně. Mhm, takže ty si dělí vymění rychle. Co? Yes. OK, děkuji za zhlédnutí tohoto videa, budu rád za každý like, odběr, zvoneček, popřípadě i ten nějaký komentář a budu se na vás těšit na dalším videu. Tak jo, čauko!